Takže Ostrá si vede ze Skopaniny 3 body, takže určitě dobrá nálada. U nás určitě dobrá nálada. Podle mě, kdyby domácí proměňovali svoje šance, tak jsme si ty 3 body neodvezli. I super šance jste dneska neproměnili, byli jsme šťastně s tím mužstvem. Padlo tady, že jste byli velice efektivní, názor, že z minima jste vytěžili maximum, sdílíte to? Já to sdílím tohle, protože my jsme takhle efektivní snad ještě za celý podzim nebyli, takže zrovna bohužel pro vás jsme dneska efektivní opravdu byli, protože my ty šance jaký nedáváme a dneska se nám to dařilo teda hodně. Nejenom, že jsme potvrdili docela dobrou defenzívu v čele s golmanem, asi to jste asi viděli sami, ale dneska se nám dařilo i v ofenzívě. Vy jste měli během podzimu velmi zápasů na pokutové kopy. Dneska to taky to trošku vypadalo, že to možná k tomu bude směřovat v závěru utkání, nakonec jste to udrželi. Udrželi, pak jsme teda rozhodli ještě tím třetím gólem. Vy jste tam měli ještě obrovskou šanci asi v 90. minutě, kdy golman vyšáhl ten váš roh velice dobře na rohovej pro tu vaši dorážku hlavou. Takže bývalo, to mohlo směřovat na podkutový kopy, na který jsme jakoby zvyklí v celku. Ale dneska to dopadlo pro nás líp, my jsme z toho protiútoku do ty otevřené obrany byli úspěšní po třetí a to už jste s tím asi nemohli nic udělat. Ostrá si vede vedle vašich přestav, nebo byste viděli, samozřejmě asi byste ji viděli radši výše, nicméně ty body, co jste uhráli, je to reálný odraz vašeho působení podzimního? Já si myslím, že to je reálný odraz těch 18 bodů, co jsme měli před tímhle zápasem, teď teda máme o 3 víc. Si myslím, že odpovídá našim představám. My nedáváme góly a před tímhle zápasem jsme měli vyrovnanou bilanci 3 vítězství, 3 prohry. 3 vítězství na penalty, 3 prohry na penalty, takže my jsme úplně rozděleni. A to určitě to odpovídá asi určitě našim představám a našim možnostem hlavně si myslím. Dobrý, tak jo, takže děkujeme a přeji ještě cestu domů. Já vám děkuju, ať se vám daří. Bohužel dneska jsme byli šťastnější vy, tak ať to někde získáte vy zase na zpátek. Dobrý, díky. Děkujeme.